Ještě předtím, než začne video, bych chtěl pozdravit ve videu Vojtu Hubatu. Je to hráč na harmoniku. Prosil mě, abych ho pozdravil ve videu. Tak tady to má. A my se můžeme vrhnout rovnou na video. Podle toho video mega těším, až ho natočím, protože to je něco neskutečného. Setkali jsme se v Teplicích. Tak jdeme natáčet. Dobrý den lidi, vítejte u dalšího videa, já jsem tady 16 a dneska tady máme video z toho pro versus noob ve flipech. Prostě ukážeme si, jaký je to být profíkem a jaký je to být noobem. A budeme dělat flipy a ukážeme si, jaký jsou v tom rozdíly. A užijte si spoustu zábavy a jdeme rovnou na to. Thank you.